paráček. Jablkové jako nejsnížek stále. Pozor. Tribonomie. Ve výboru, přátelé z tisku, partneři PGA, dovolte mi, abych vás v historickém dnu, vás, nově přicházející, přivítal na naší valní hromadě. Já si myslím, že ten vstup do PGA bude určitě nezapomenut nikdy, protože dnešním dnem také volíme českého prezidenta, takže... Dobré dopoledne, máme 4.12. Milé kolegyně, kolegové, novináři, přátelé, sponzoři, příznivci PGA, dovolte mi, abych vás již po čtvrté v tomto nádherném prostředí plzeňského Brazdroje přivítal na naší valné hromadě 2013. Rychle rostoucí členská základna JGF, která již 4-5 let neroste jako dřív. To všechno jsou signály. Nový boom již není takový, jaký býval. Jsme komunikovali se všemi prezidenty obecně Global PGA Tour, protože to je, máme prostě veliké uznání a přísnějším regulí, které z PGA of Europe přicházejí. To stranu je dobré, na druhou stranu se budou na české půdě zastupujete. Po republiku my jsme takovým mostem dál podporovat a tyto dva stěžejní body, naše tura a naše vzdělávání. Upravujeme připraveno tak na výjimku zhruba 2 hodin, nicméně pan prezident mi požádal, aby jsem to zkrátil. Pro Feli, to, že příček nejdůležitější samozřejmě, tak dobrý den. Vážení kolegové, vážení pánové. Přijde se zprávu o činnosti naší seniorské věci za minulé období. Toto vítězství získal po několika názvů Marek Nový, který zde bohužel není, nicméně v pořadí Order of Merit ženy je asi po loňském roku změna, ne asi, ale určitě, kde to vyhrála Jiřka Kanecová. Letos je to Klára Spilková. Děkuji za pozornost.